Věděli jste, že první mrakodrapy světa nestojí v New Yorku, ale uprostřed jemenské pouště? Shibam, přezdívaný Manhattan pouště, fascinuje už po staletí. V 16. století tu vzniklo město, jehož domy dosahují až 30 metrů a mají až 11 pater, a přitom jsou postavené pouze z hlíny a slámy. Proč se zdejší obyvatelé rozhodli stavět do výšky? Odpověď je jednoduchá. Ochrana. Úzké uličky a vysoké domy tvořily přirozenou pevnost proti nájezdníkům i ničivým záplavám. Každý dům je postaven na pevných základech a pravidelně opravován, aby odolával náročným podmínkám. Hliněné zdi účinně chrání před extrémním horkem, zatímco vnitřní dvorky přinášejí příjemný chlad a soukromí. Shibam je fascinující ukázkou toho, jak lidé dokázali přizpůsobit své obydlí náročnému prostředí a potřebám bezpečí i pohodlí. Město je dnes zapsáno na seznamu UNESCO a jeho silueta, tyčící se nad pouštní krajinou, připomíná, že inspirace pro výškové bydlení sahá mnohem dál, než si většina lidí myslí. Tento unikátní urbanistický koncept z 16. století je dodnes živým důkazem lidské vynalézavosti a schopnosti přežít v extrémních podmínkách.